Pak jenom čumrovně. Dobrý večer. Chtěl bych vám připravit a představit účes Zohan léto 2009. Potřebujeme k tomu toto. Kam jsem dal nůžky? Já nevím, kam jsem dal nůžky. Malý moment. Podrž to. Máme nůžky. Ovšem, nůžkama jsme ostříhali, nepotřebujeme. Zahodíme. Takže, chtěl bych vám představit ten účes. Potřebujeme hodně. Podrž. Vypadá jak teplo už. Je to tady pořádně. Teď vypadá jako mega teplo už. Ne, nebudem se smát, je to zákazník jako každý jiný. A němu to musíme... Ještě by to chtěl přistřihnout, ale dneska už není moc to světlo, tak já bych mohl střihnout ouško a ty nůžky jsou velmi ostré, takže by to mohlo dopadnout špatně. Co jsem dělal? Aha. Pořádně musíte, tento styl účesu je založen na velkém vichru. Opravdu velkém vichru, uvidíte sami v následujících minutách. Na velkém vichru a v pořádném vymodelování kudrlinek do vzduchu. Doufám, že se mi to podaří. Jak to má? Musíte to pořádně namastit. Když máte hotovo, ještě učesáme na hollywoodský účes. Aby nevypadal jako obrovský polož. Stáhneme kudrony dozadu. Nebolí to? Netahá to? Hej, vypadáš Marlon Brando, ty vole. Za chvilku se uslyšíme. A vyfoukáme. Účes Zohan léto 2009 vypadá takto a je hotový. Loučí se s vámi Jiří a Rejty. Zdar!